No, Císařův pekař, ačkoliv jsem v tom filmu měl velice nepatrnou roličku třetího alchymistu, tak myslím, že ta rolička zanechala jako v publiku dost markantní stopu. Protože to bylo takhle. Já jsem dostal scénář od pana Reisera Fritsche, a jestli bych nevzal roli třetího alchymistu. Já jsem říkal, samozřejmě, pane Reiser, s váma vždycky cokoliv. Tak jsem dostal ten scénář a tam čtu třetí alchymista v závorce mluví cizí řečí. Já jsem přišel za panem režisérem a říkal jsem, promiňte, ale jak cizí řečí? A on říká, Lipajdo, ty už si něco vymyslíš, prostě budeš mluvit cize. Tak já jsem si tam vymyslel takovou hatmatilku, která byla nakonec tak legrační, že když jsme se později vždycky potkali s panem Reisem Fritschem nebo dokonce s panem Werichem, ta řeč zněla Kjalala licha, kjalala licha, kjalala licha, acháno, paprťála, ta skvartálová návyka zamas, paprťála, a patláma, žbrdluch. Takže my, když jsme se vždycky potkali, tak pan Werich nebo pan Frič říká, a patláma, patláma. A já jsem říkal, paprťála, paprťála. Tak to je taková milá vzpomínka na to. Jinak jsme tam další alchemisty dělali, myslím, Pepi Kemr, který rozbíjel atom. Tam měl kovadlinu, takové kladivo a tříská tam do nějakého železa. A Milda Kopecký, taky dalšího šarlatána. Já jsem tam pálil švestky na Slivovici. A Milda Kopecký byl další šarlatán, který chtěl zhmotnit tmu. Samozřejmě, že se mu to taky nepodařilo. Je tam krásná scéna, kdy František Černý taky tam má nějaký lektvar takový, čistící prostředek, který potom předvádí na kostýmu pana, myslím, že Jindřicha, ne, já teď nevím, koho, to je jedno. A prostě ten prostředek propálí tu látku, říká napřed, cizinec dovolí, pak mu to schrstne na ten rukáv, mu to propálí, takže Franta Černý to uhasí, říká, cizinec promine, cizinec promine. S Werichem jsem se potkal přímo právě při natáčení té scénky a Werich tenkrát byl v plném rozmachu, takže to byl gigant. To byl prostě takový výkon, jaký se v českém filmu málo kdy vidí. No, prostě Werich byl Werich, že jo, ten strhnul prostě celou pozornost na sebe a díky Bohu, taky díky Werichovi, ten film měl takový úspěch. On byl vůbec dobrý film. Až na ty takové ty poplatné věci, jako závěrečná písnička, že jo, budeme mít všichni a všechno, všechno, všechny dáme, takový kolektivismus. Tak myslím, že to byl velice úspěšný film. No, ta alchymistická dílna byla postavena v ateliéru. Myslím, že to stavěl architekt Zázvorka. Mám takový pocit, nevím určitě, ale ano. A to byl mistr dekorací, ten vytvořil asi 100 filmů a tady na tom se podepsal taky, protože ty dekorace stojí opravdu za to. Jsou vynikající v celém filmu. Vůbec to byl ohromně nákladný film, který myslím, že se oba dva díly, že se velice podařily.